Na Českomoravské Vysočině, na Horácku, se dodnes udržela jako poslední v této oblasti tradiční rukodílná výroba modrotisku. Mistr tiskne vzor na plátno tiskarskou rezervou, mezi barvíři nazývanou pap, pomocí dřevěné formy. Formy vyřezávali v minulých staletích sami barvíři nebo specialisté formštechři, o nichž máme zprávy ze 17. století. Nejstarší formy jsou celodřevěné, ale od poloviny 19. století je řezbáři zjemňovali pomocí hřebíčků a plíšků. Vzory si barvíři označovali rozmanitými názvy. Žďárská hvězda je jedna z forem, které přetrvaly generace. Lidská ruka ji vytvořila, lidská ruka ji dává znovu ožít. Je mistrovým dědictvím. Ví, jak ji přitisknout na plátno, ví, jak mnoho nanést rezervy. Rezerva obsahuje arabskou gumu, kaolin, modrou skalici, olovnaté a mědňaté soli. Jejich poměr však barvíř prozradí jen svému nástupci. Tisk na plátně je negativní. Teprve až rezerva uschne, může se plátno barvit. Na rám se věší obvykle 40 metrů plátna, avšak obsáhne i více. Záhyby se urovnávají, aby se plochy plátna neslepily a aby mělo barvivo na každé místo stejný přístup. Temný barvící roztok pohlcuje pomalu bílé potištěné plátno. Roztok se nazývá kypa nebo též flota. Jeho základem je syntetické indigo rozpuštěné ve vodě.
Ještě kolem roku 1900 se používalo indiga přírodního. Kypa sama nebarví. Vybarvení se získá redukčním způsobem, a to přeměnou indiga na indigovou běl, která oxidací zmodrá. Když se po 15 minutách plátno z kypy vyzvedne, podle barvířského slovníku je to po prvním cuku, plátno se ještě nepodobá modrotisku. Po druhém ponoření se na hladině kypy má objevit otisk vzoru i rámu. Sedlina se zachytila na rezervě i na železe rámu. Tento obraz je důkazem správného složení kypy. Teprve po třetím ponoření plátno dostatečně zmodrá. Když roztok odkape, celý kus se převěsí za spodní okraj a znovu se třikrát ponoří do kypy. Tak se zajistí rovnoměrné vybarvení v celé ploše. Všechno barvířské zařízení, ať ze dřeva nebo ze železa, nese stopy lidských rukou a minulosti. Barva na plátně se vyvíjí a ustaluje v teplé lázni 20% roztoku kyseliny sírové nebo solné. Kus plátna se v ní ručně protahuje, obtáčí asi 15 minut.
Potom se máchá a tento proces se opakuje třikrát. Tak se současně plátno čistí od zbytků rezervy. Celý rok, v létě i v zimě, máchá barvíř plátno na potoce. Proudící měkká voda dokonale odplaví rezervu i zbytky sedliny z kypy. Teď se již plátno podobá modrotisku. Barvíř současně zpracovává několik kusů, aby využil času co nejlépe. Zatímco máchá, jiný kus se barví, ostatní se suší. Usušené plátno se apretuje horkým škrobovým roztokem pomocí válců potažených gumovou vrstvou. Válce jsou usazeny ve starém rámu, kde ještě nedávno byly válce celodřevěné. Tu zasáhla racionalizace. Spojení starého a nového je typickým znakem této výroby, tak jako každé lidové výroby, která přežívá z minulosti. Také tento vzor z druhé poloviny 19. století, nazvaný vídeňský kvítek, si podržuje stále pevné místo ve výrobě. Barvíři pomáhá při práci syn, kterému mistr předává všechny taje svého umění, aby pokračoval v rodinné tradici. Před konečnou úpravou se suché a pretované plátno kropí porubu vodou pomocí metly z březového proutí. Tu je spolupracovnicí mistrova žena. Každá fáze technologického řetězu vyžaduje od pracovníků přesnost, ba i skládání nakropeného plátna. Elektřina dnes pracuje při mandlování za mistra. Nebylo tak vždycky, a konečná úprava plátna patřívala k nejnamahavějším úkonům.
Tento vzor již není starý. Je dílem návrháře z Ústředí lidové umělecké výroby, instituce, do které byla Barbířova dílna zapojena. Mistr si jej však nazval po svém. Mlejnský kolo, podle barbířské tradice. Válce se točí a z nich vychází dokonalé umělecké dílo, hladké a lesklé, se zářivě bílým vzorem. Modrotisk. Rodina barvířů Danzingerů je spjata s historií městečka Olešnice, tak jako barvířské umění. Nejstarší spolehlivé zprávy o místních barvířích pocházejí ze 16. století. Přicházeli sem z Horních Rakous, přes Třebíč a Velké Meziříčí a netušili, že jejich následovníci zůstanou věrni i v atomovém věku tomuto tradičnímu lidovému umění a budou dávat lidem na větší polovině světa radost z výrobků svých tvořivých rukou.